Dobrý den, vážení diváci a posluchači podcastu z Univerzity aplikovaného managementu Essential College a ryba smrdí od hlavy.cz. Zdraví vás Petr Pacher a dneska jsem přišel mezi nás biohacker. A vlastně, Libore, ty máš víc rolí než jenom biohacker. Ty jsi angažován ve spoustě projektů, jsi překladatel z čínštiny, děláš, dělal si projekt Čínština v Leže. No vlastně pojď nám říct mně a posluchačům, jak by se aktuálně vystihla, představil a ideálně způsobem, kterým tě ještě neslyšeli, protože jsi teď mediálně hodně propíraný, tak pojď něco říct, co ještě nezaznělo v éteru. Co ještě nezaznělo v éteru, já si myslím, že ten, ta jednotící linka mého životního příběhu je pořád stejná, nemám, co bych tam dodal uh, inovativního nebo nového, ale možná v rámci tréninku kreativity tam něco vyplyne. V každém případě já jsem, když to uvedu, proč jsem se dostal vlastně k biohikingu nebo nějakém umění, metodice, starání se o svůj aktuální stav, tak mě vedlo moje dětství, kde jsem vlastně zažíval spoustu různých nemocí, problémů se zdravím, které byly orientované hlavně na problémy s imunitou, takže alergie, různá zánětlivá nemoce, nemoci střev a věci, které vlastně nejsou smrtelné, ale znesnadňují život vlastně víceméně na každodenní bázi. No a to mě přimělo na sobě pracovat, Poměrně intenzivně, protože to ani moc nějak nešlo. A asi ve spojitosti s rodinným zázemím, protože máma i táta jsou hodně aktivní sportovci, hodně se pohybují, e, nějaká ta dávka disciplíny u nás doma vždycky byla vidět. A to je něco, co mě vlastně motivovalo, inspirovalo, podporovalo pro to, abych se ve 12 letech pustil do japonské umění judo a vytrval tam asi tři nebo čtyři roky od té doby, kdy se mi moc nedařilo a vlastně všichni mě přeprali. Až do té doby, než jsem po letech vlastně vítězil na spoustě i poměrně důležitých závodech tady v České republice. A to mi velmi pomohlo pak v dalších cestách, protože jsem zjistil, jakým způsobem se dá vlastně, my dneska říkáme, heknout, to, když se člověku začátku nedaří, ať už zdravotně, psychologicky, sociálně, pracovně. Nebo finančně. Nebo finančně a dostat se do té pozice, kdy vlastně vlastním nějakým pílí postupem, ale taky určitou dávkou jako chytrého, chytré strategie, tak se to podaří překonat a mně se vlastně ve všech těchto těch ohledech, které jsme jmenovali, včetně třeba toho finančního, uh, Módu, tak podařilo dostat vlastně za ty hranice, které jsem původně tam vůbec viděl, že jsou že jsou možný. Uh -huh. A dneska vlastně i tím, že jsem se učil čínsky v průběhu univerzity, naučil jsem se čínsky, myslím si, velmi dobře. Fungoval jsem spoustu let jako profesionální, ne překladatel, ale tlumočník, což znamená, že jsem tlumočil, převáděl to mluvené slovo v jedním z čínštiny do češtiny nebo obráceně uh -huh. i pro některá ministerstva České republiky. A to mě vlastně naučilo, opět posílilo tu vojenskou kázeň, protože spousta úředníků na těchto ministerstvech, Vlastně vystudovaní policisté nebo lidé z bezpečnostních složek a řešili jsme věci třeba právního charakteru, takže tam vlastně se posílil ten můj tah na, řekněme, preciznost, disciplínu a to, že ten proces musí být odveden korektně od začátku do konce. A za to jsem nesmírně vděčný dneska, protože vlastně velmi mě to pěkně, myslím si, doplňuje tu linku, kdy mám ve zvyku lidem naslouchat. Vlastně mi to baví. Někdy, když nemám v úzovkách co dělat od 10 do 11 do večera, tak si volám s nějakým kamarádem nebo kamarádkou, třeba lidmi, kteří byli u nás na kempech, které pořádáme a máme pěkné přátelské vztahy, tak vlastně se bavíme takovým tím hlubším způsobem a je takovým neformálním způsobem koučuju, protože to je něco, co mě baví, naplňuje vlastně klást otázky, osahávat si ten systém a to je vlastně způsob, kterým jsem se i v rámci třeba bojových umění, který jsem cvičil, čínského jazyka nebo dneska biohackingu se snažím dostat k podstatě té věci a osahávat si neustále dokola, jak ten daný systém funguje. Mm -hmm. No, <coughs> Ty jsi trénoval kung fu taky, že jo? Česky se tomu tak často říká, ano. A v jiném jazyce nebo správně se tomu říká? To je zajímavá otázka, protože kung fu je čínský výraz pro nějaký skill nebo dovednost a to může mít, jak se říká ve spoustě knihách zaměření na toto téma, to může mít kuchař, nebo to může být řezbář, nebo to může být obchodník. Takže kung fu není nic specificky zaměřeno na bojové systémy, ale vlastně celkově je to nějaká dovednost. Uh -huh. A to bojové umění, které se v Čechách nazývá kung fu, je vlastně co? V současné době to bývá pokrytí, řekněme, stylů, které pochází z Číny. Ovšem malá dichotomie je v tom, že některé jsou zaměřené reálně na nějakou formu bojového vyžití, ať už je to sportovní zápas, reálné sebeobrana nebo prostě cvičení třeba sestav, které mají nějaké bojové využití principiálně, aspoň v minulosti třeba měli. A těch, které se vlastně tak netváří, protože jsou různé školy tchajti, u nás populárně zvaného tajči, kde vlastně jde jenom o jemný pohyb, který vždycky má nějaký efekt na lidský organismus. Otázka, do jaké míry v tom daném provedení. A tohle je vlastně shrnutí těch uh, slov kung fu, aspoň jak já ho vnímám u nás, shrnutí pro tady ty čínské styly. A uh, pak bývají různé interpretace a misinterpretace, protože jak říkám to čínské slovo, vlastně s bojovými umění specificky nemá nic extra společného. Jo, takhle. Vlastně ten výklad toho, co uh, teď popisuješ, je ne o odlišnosti v různých rolích, ale o stejném principiálním přístupu k aktivitám, který v životě děláš. Určitě, určitě. Skvělý. Podle mě jde hodně o přenositelnost vlastně toho, co si odnášíme z jednoho oboru do druhého, a to je že třeba univerzita aplikovaného managementu se zabývá obchodem i managementem. Pokud by to bylo třeba vaření a automechanik dohromady, tak bychom se mohli ptát, co mají tyto dva obory společného. Určitě bychom spoustu věcí našli. Uh, ale spousta lidí by se určitě ptalo, proč zrovna tyto, proč ne hotelnictví, proč ne x dalších oborů a stejně tak třeba obory, jako jsou obchod nebo management, když je takhle vyškatulkujeme nebo vyprofilujeme, tak evidentně asi mají něco společného a proto třeba jsou předávány dohromady, jako nějaký skill set, kde člověk vlastně může jednodušeji bruslit z jednoho do druhého, protože například umění komunikovat s lidmi a předat svoji myšlenku adekvátně té dané situaci, tak je jedna z věcí, kterou třeba já vidím jako jednotící prvek pro obchodní aktivity i řízení lidí nebo týmů. Teď vystihl tu spojitost, která v tom je, byť to jsou vlastně dvě odlišné uh oblasti nebo dva typy studií, protože my vlastně profesně oddělujeme kompetenční set potřebný pro obchodníka a kompetenční set potřebný pro toho, kdo vede lidi. Být, jak říkáš, tam ty spojité prvky jsou, ale jsou to vlastně oddělené obory, protože ten, kdo prodává a živí se tím, jak expertně umí přesvědčit ostatní, tak spravedla bývá mistrovský nebo chce a může být mistrovský v tom umět prodat a zatímco tedy uspokojit klienta, zatímco ten, kdo vlastně vede lidi, tak potřebuje být mistrovský v tom, aby vedl lidi ve prospěch organizace tak nejlépe, že celá organizace prosperuje a v ní je jenom jedna část, třeba právě ta obchodní. Ale rozumím tomu, jak to myslíš a líbí se mi vlastně ten pojící prvek, a protože ty jsi vyjmenoval právě teď několik kompetencí, které se zmínila, tě to disciplína. Jasnost v tom, co děláš, proč to děláš, za jakým cílem to chceš dělat a dosahuješ. A já si pamatuju, když jsme se seznámili, a ty, jsme, ty jsi vlastně v té době trénoval paměť, když, řešil jsi ty, ty věci kolem té čínštiny, a navíc jsi trénoval výcvik kreativity, skrze právě čínské znaky, mm -hmm. tak dneska se věnuješ vlastně nějaké jako hlubší tematice, která je komplexním propojením mysli. Tedy toho, té, to řekněme, té psychické oblasti a té somatické, jako těla. Říkám to správně? Určitě ano, určitě ano. A ty, Petře, konkrétně narážíš na náš projekt, který jsme měli tady přímo na univerzitě na UAM, Mental Wiring, takové nějaké mentální trátování, právě využití čínských znaků pro trénink kreativity, paměti, pro lidi ve firmním prostředí, což je asi nutno dodat, protože my, kteří řekněme, máme poměrně dlouhý to list, jednáme často s lidmi a tak dále, tak vlastně ten mozek se snadno dostane do nějaké nepříznivé kondice, protože té práce je moc a náš mozek z toho biologického nebo evolučního úhlu pohledu na to není úplně stavěný. Takže vlastně pro nás, pro všechny potenciálně to může být špatná zpráva, protože náš mozek je dělaný třeba na 30 minut intenzivního stresu, který je ještě fyzický, ne mentální, za nějakou časovou periodu v řadu hodin nebo i třeba celého dne. No a potom, když vlastně si ten stres odbije, tak potřebuje ten odpočinek. Takže my dneska to odpočinku máme relativně málo a vlastně ta moje myšlenka s tímto projektem, který jsme tady realizovali, tak byl o tom, jak pomoct lidem, aby tu hlavu lépe cvičili a starali se o ní, takže zase to byl nějaký vlastně zárodek toho, čím se zabývám dneska. A došlo k tomu, že já jsem v určité době potkal několik, řekněme, nechci tomu říkat znamení, ale prostě ta cesta mě vedla k tomu, že jsem si řekl, to je zajímavý, ta idea se mi vlastně líbí pořád, pomáhat mm -hmm. lidem pečovat o sebe, ale zavřít to vlastně jenom do hlavy je možná trochu krok mimo, který tady bude na místě třeba za 50 let, až všichni budeme mít ty zdravá, silná těla a nebudeme řešit ani rakovinu, ani cukrovku, ani kardiovaskulární systém. <laughs> ale vyz statistiky světové, Aha. ale budeme žít ve velmi silných, zdravých, funkčních tělech, uh -huh. kdy budeme třeba mít prostor pro to se věnovat specificky tomu mozku opět, uh -huh. ale pocitě jsem velmi vlastně intenzivní, ani ne touhu, ale takové volání, které jsem nemohl ignorovat a to je to ponořit se spíš do toho fyzična, respektive, a teď nemluvím o fyzické jako zvedání činek v posilovně nebo nějakého jako business fitness, aby jsme cvičili jogu na pracovišti, což samozřejmě taky skvělý, ale nejde o to, jde o to, že ta biochemická stránka člověka, i ta neurochemická vlastně záležitost celého těla, Bavili jsme se tady, že jo, Petře, než jsme začali o stresových hormonech, o kortizolu, adrenalin, to je všechno, co nás velmi ovlivňuje. A my pokud se zaměříme vlastně cíleně jenom na ten mozek, aby třeba si dobře pamatoval a byl v co nejlepší kondici a byl třeba kreativní, ale nezohledňujeme zbytek toho těla, toho biosystému, tak vlastně jsme trochu mimo, jako dneska třeba odborník, který se neustále nevzdělává a není otevřen tomu, že psychologie souvisí i s mozkem, takže psycholog zároveň by měl vědět, co je nového v neurologii. A ani tyhle ty dva obory sami o sobě, ačkoliv jejich spojně velmi silné, tak zároveň by neměli ignorovat to, že jsou tady další skvělé orgány, jako je srdce, plíce, které mají svoje odborníky, a intimně souvisí s tím, co se tam nahoře, ať už na té mentální nebo biochemické stránce, děje. Takže ty vnímáš, že současná podoba biohackingu prostě propojuje všechny tyhle elementy do nějakého synergisticky fungujícího celku a pečuje o to, aby to bylo v nějaké rovnováze? Když to vemu velmi konkrétně, Petře, tak nás se lidé často ptají, co vy v tom biohackingu vlastně děláte. Že my jsme založili s kolegy a společníky firmu Code of Life a vlastně profesně naplno se zabýváme právě uměním biohackingu. A nikdo z nás není vystudovaný medic. A občas dostáváme ty otázky, ať už od přátel, od zase našich absolventů nebo i z médií, když jsme na různých rozhovorech. A proč vlastně tyhle ty věci, které by měly v ideálním případě řešit vystudování medici, psychologové, kardiologové a tak dále, proč řešíme my, kteří jsme z měska inženýrů, já jsem synolog, jsme lidé, kteří třeba studují neurovědy, máme, máme, kolegy, kteří studují tyhle ty vědy, ale zase nejsou, nejsou praktiční lékaři, nejsou odborníci na tu medicínskou péči jako takovou. A to, o čem se zase Petře bavili i vlastně před tady naším začátkem, tak je o tom, že my jsme mimo ten systém, jsme díky tomu mnohem kreativnější, přirozeně nemáme spoustu informací, která, které s těmi obory souvisí do hloubky, ale my je de facto nepotřebujeme mít v hlavě, my můžeme mít v hlavách našich kolegů, spolupracovníků, protože máme spolupracující lékaře a jsme s nimi poměrně často, téměř denně, v některých případech kontaktu. A sami se zabýváme tím, jakým způsobem ty všechny obory sjednotit, aby to nebylo, že v těch dveřích spánek a tady řečte srdce a tam fitness a tam tohle. Ale já to potřebuji v hlavě všechno, abych na toho člověka mohl nahlížet holisticky, komplexně a potřebu pak vědět, co má dělat. A nemálo lékařů, kteří s námi spolupracují, tak se přiznávají, my jsme vlastně velmi rádi, že vás máme, protože my těm lidem řekneme přesně, jaký mají homocystein, jaké mají červené krvinky, bílé krvinky a tak dále, ale už neřeknou přesně, co s tím, nebo ten člověk neví vlastně, co má komplexně se sebou dělat, například když má nadváhu a tak dále řeší zase komplex nějaký řekněme, svého psychobiologického systému a my pomáháme velmi srozumitelnými slovy metodami, nástroji, tréninkovými systémy, což může být i to, že si nastavím budík a každých 90 minut si udělám krabicový dech, velmi oblíbená technika, nebo brčkový výdech, kdy vlastně pomocí velmi dlouhého táhlého výdechu na špulené tak získáváme klid mysli a vypínáme výstražní zvonek v mozku, takzvanou amygdalu, a dochází k takzvanému stress managementu, aniž bychom museli platit za nějaká drahá školení. Stress management se může odehrávat v pár desítkách sekund, velmi jednoduše, v průběhu dne, a to pak třeba na druhou stranu dokáže i zlepšit funkce naší imunity, což je dneska hodně diskutované téma. A protože všechno se vším souvisí, tak ne každý imunolog vám poradí, abyste přes den dýchali Takovým a takovým způsobem je to ovšem jedna jako ze základních stavebních kamenů, kterými z toho holistického úlu pohledu, kterého jsme teďka schopni, se všemi omezeními, které tam samozřejmě jsou, tak děláme to nejlepší, co se dá a předáváme lidem vlastně tu naši životní odžitou zkušenost v rámci biohackingu. Mhm. Takže kdybych se chtěl v tom biohackingu jinak potřebuju já jako Normálně žijící člověk něco z vašeho ranku znát a praktikovat? Je určitě důležité praktikovat. To, jaké metody, to si vlastně můžeš zvolit sám, ať už úplně sám nebo za pomoci nějakého průvodce. A to může být online kurz, může to být vlastně nějaký biohacker, který ti pomáhá s tou optimalizací, nebo je to někdo, kdo třeba vedl školení v nějaké z tvých firm a vlastně odchází z té firmy s nějakým akčním plánem vlastně pro ty účastníky a vždycky je to nastaveno na tom, co konkrétně řešíme, ne vždycky to bývají nějaké zdravotní otázky, bývají to otázky výkonnostní, bývají to otázky třeba psychologického charakteru, když chci uh, mít třeba vyšší cíle nebo zjišťuju, že mě omezuje vlastně v některých způsobech i vlastní myšlení, což se nám stává asi všem a je kolem toho hodně coachingových a jiných systémů, tak vlastně my tomu můžeme pomoct tou biologickou stránkou, protože pokud například si vemu kraťasy a když to trochu zjednoduším, výjdu na sněžku v zimě, ve sněhu, což děláme už spoustu let, tak vlastně člověk, a to je jedno, jestli to 19-letý student nebo 40-letý top manažer, tak uvidím Prožiju, procitím to, že to, co jsem kdysi považoval za naprosto nemožné, tak teďka je mojí realitou. A já jsem to udělal, i když tomu sám zpětně třeba nedokážu uvěřit. A tady tohleto prožití na té biologické úrovni, tak mě může vlastně nesmírně obohatit i na té úrovni mentální. No, takže chceš mě říct, že když se jdu do vaší party chodících trenkách na sněžku, tak výjdu sněžku a. Uh kromě toho, že si projdu nějakou výzvu, tak mě to obohatí. A jak? To spojení vlastně fyzického těla a myšlení, tak to je naše hlavní vlastně devíza, protože spoustu krát se nás ptají lidé i manažeři s firem, my vidíme, že jste zaměření hodně na to tělo a my vlastně jako rádi se bavíme i to, o tom myšlení. Jenže když se podíváme konkrétně třeba na Příklad toho výstupu, kde vlastně často se bavíme i s firemními týmy, který chtějí zažít v fúzovkách něco víc než chození po žavých uhlících nebo po střepech, tak bereme vlastně i tyhle ty týmy pořádné většinou jedno až dvoudenní přípravě právě na vrchol tady té naší nejvyšší hory. A to, co oni prožívají, je zkušenost s tím, že tělo jednak dokáže mnohem víc, než si myslíme. Pokud ho dokážeme připravit, my dva, kdybychom si teď vzali kraťasy a šli nahoru, tak e, ani mě by tam nebylo tak dobře jako běžně, protože jsme sem při, přiběhli ze světa stresu, telefonátů, faktur a tak dále. Takže ta příprava vlastně psychobiologická předtím je velmi cená proto aby se to podařilo a aby se to podařilo v klidu a člověk mohl vychutnat vlastně všechny ty výsledky, kterými jsou třeba zrychlení metabolismu což je jedna z věcí, která je velmi žádoucí jednak pro hubnutí, jednak pro metabolickou flexibilitu, aby organismus si nacítil ty, řekněme, hranice, protože on je dobré mít zkušenosti s tou nejrychlejší i nejpomalejší verzí sebe sama, stejně jako někdy potřebu myslet a dělat rozhodnutí extrémně rychle. Někde je velmi užitečné se zpomalit, odpočinout si, relaxovat, meditovat, zabývat se psychologií. Takže tohle jsou vlastně dva rámce, které chceme poskytnout i tomu tělu, protože extrémní zima, která dneska má tuny a tuny studií a to, jakým způsobem velmi pozitivně ovlivňuje člověka. Uh -huh. Je to jeden z mých nejoblíbenějších bioheků, protože doopravdy už jsem napsal desítky, možná dneska už stovky stran o tom, co všechno to umí. A to nejsem vědec a jdu jenom takhle po povrchu, abych vlastně to zprostředkoval běžným lidem, kteří nemají třeba nějaké speciální biochemické nebo lékařské vzdělání, které já taky nemám a tím letím způsobem vlastně využíváme spojení myšlení těla a toho, že třeba u přechodu žhavých uhlíků jde o ten zážitek, je to nějaký wow efekt, wow, ono se to povedlo. To jsem si nemyslel, že by něco takového mohlo vůbec jít, ale konkrétně třeba chladová terapia je taková, řekněme, nejintenzivnější forma, a to je ten výstup na jakoukoliv vlastně horu tím letím způsobem v kraťasek, samozřejmě s teplým oblečením batou na zádech, tak je něco, co nejenom má ten velký wow efekt, ale zároveň nám to přináší nějakou vzpruhu nebo hint na cvičení do každodenního života. My těm úžasníkům vždycky říkáme, tohle byl nějaký extrém, který potřebujeme jednou za čas zažít, aby se to tělo i mysl procvičili, aby jsme přesáhli ty hranice, ale vy si zároveň můžete dát celotělní nebo i částečnou studenou sprchu doma, navazovat na to udržoval vlastně všechny ty pozitivní chemikálie, endorfiny, norepinefrin na vyšší úrovni pro právě to využití v běžným, ať už osobním, nebo pracovním biznis životě. Mm -hmm. No ty mluvíš o tom, že chlad je něco, co ti z biohackingových strategií připadá jako významné, nebo možná nejvýznamnější. Já vím, že ty jsi byl nechat se trénovat Wim Hofem. Je to Tak a Wim Hof je osoba, která jsem snad, já jsem viděl video, že je to záběr snad někde v severním ledovém oceánu, kde kdyby někdo vlezl se skafandrem, tak umře tak do 8 minut, bez skafandru tak do minuty a on tam plave kruhy po vodě a, a točí ho u toho kamera. Ano, záleží to je záležitost zase tréninku a nějaké, řekněme, determinace v tom, co chceme dosáhnout, ale pro mě osobní setkání s Vimem Hofem, který drží 26 světových rekordů v čelení chladem, což je obdivuhodné číslo, že málo kdo má být jeden nebo dva světové rekordy v čemkoliv. Ono zase je potřeba dodat asi pro určitou informační férovost, že není tolik lidí, který by se o tyhle ty rekordy snažilo, proto je jednodušší pro jednotlivce jich dosáhnout vícero. A on sám vlastně jeho osobnost, tak jak já jsem ji vnímal i na videích, i potom osobně, tak je velmi, řekněme, otevřená, veselá, nespoutaná, velmi ambiciozní ve spoustě věcech, ale on sám je velmi klidem přátelský v těch uvolněných chvílích, protože když dojde na nějakou ledovou akci, tak on vlastně se stává velmi, až bych řekl, hmm, nekompromisně vážným, bere ty situace velmi vážně, a i takový, řekněme, nějaký dětský počin možná na muže jeho úrovni, jako výjít v kratěsek na Sněžku, protože on lezl v kratěsek na Mount Everest a podařilo se mu to až do mrtvé zóny v nějakých skoro 7 tisíc metrů nad mořem. E, to je výška, kde proč se zomeme mrtvá zóna, že jo? tam umírají lidi v tom super hyper teplém oblečení. On tam šel v kraťasech a vrátil se kvůli tomu, že se mu objeval zranění na noze, ne že by mě, že, že mu byla zima. Myslím si, že jsi kotník nebo něco? E, něco takového, ano. To znamená, nebyl to problém, který byl způsoben zimou jako takovou. A já, když jsem s ním stoupal na sněžku, myslím si, že to bylo před dvěma lety, v zimě, když jsem procházel vlastně jako první v Česku žijící Čech instruktorským tréninkem Wim Hof Metody, která byla už tehdy velmi známá, dneska je ještě jako světoznámější, tak e, jsem vlastně sledoval, jakým způsobem on bere tu situaci vážně. Stejně jako vycvičený voják, který ví, že sice v této situaci se nic moc mě osobně stát nemůže, ale pro mě vlastně vnitřně je to trénink na ty situace třeba i mnohem závažnějšího charakteru, kterým já osobně budu procházet. A to znamená, že ať už mám v ruce, řekněme, nůžky na, nehet na malíčku, anebo motorovou pilu, Takovou případek vlastně kvůli i svému nějakému vnitřnímu managementu, nastavení, tak se chovám vlastně stejně obezřetně. A on i takhle vlastně naprosto vypnul veškerou tu klasickou přátelskost, zpěv, objímání, focení se s grekým, což dělá běžně, když se někde objeví. Byl smrtelně vážný a ignoroval úplně všechny, kteří se s ním snažili navázat nějaký slovní kontakt. A já v té chvíli jsem jako spatřil to, co jsem vlastně chtěl spatřit, tu jeho druhou část která je, řekněme, velmi profesionální v rámci dosahování těch výkonů a je vlastně souvisí hodně právě s tou disciplínou, kterou jsem pomenoval na začátku a tom, že člověk vlastně má různé polarity, ty role, o kterých se často bavíme a to, že jsem, řekněme, příjemný, vtipný, veselý společník, tak neznamená, že nemůžu být velmi vlastně striktní v dosahování svých cílů anebo velmi striktní, co se týká i třeba vedení nějakých skupin nebo pak přeneseně managementu týmu, když v těch situacích, když je to potřeba. Mm -hmm. No, já to vnímám jako jakousi míru integrovanosti v konkrétní roli při plné věd plném vědomí toho, co ta role ode mě potřebuje, abych v ní byl schopen dosahovat žádoucích výsledků. Mm. A já se vlastně, co já, my se, ať už v institutu, na univerzitě, v podstatě na denní bázi setkáváme s tím, že Toto lidé dělají velmi nevědomě. Takže mnohdy vlastně si ani neuvědomí, že to nedělají nebo dělají aktivity jdoucí přímo proti tomu. Mm -hmm. Že vlastně ani si neuvědomí ve všech, kterých rolích jsou, na tož pak, co v nich mají dosahovat nebo komu mají být prospěšní, či koho se mají ptát v té roli na to, co od nich potřebuje, aby to dodali. Já si myslím, Petře, že jedna z výsledků, určitě rád si poslechnu, co ty o tom soudíš, ale myslím si, že jedna z důvodů, proč se to děje, je určitá kognitivní náročnost nebo energetická náročnost na nějaké biologické zdroje, co se týká vůbec toho myšlenkového procesu. Protože když si vezmeme, že bych vešel do dveří, teďka se podíval na hodinky a na cedulu, kam jsem to vlastně vešel a řekl si OK, teď jsem na univerzitě, zamyslím se, v jaké jsem tady roli. Teďka jsem tady student programu ABC, a měl bych se chovat tak a tak, očekává se po mně to a to a výsledky, které tady chci dosáhnout, co to a to. Uhum. A za třeba dvě hodiny vejdu do stejných dveří, ale už v roli třeba lektora na univerzitě a najednou vlastně to moje já, nebo ten můj kabát, jak ty to často přirovnáváš velmi hezky, tak vlastně jiný a takhle i do stejných dveří můžeme vstoupit opakovaně xkrát. A pokud bychom vlastně měli vrhnout tu plnou kognitivní sílu nebo kapacitu do toho si to promyslet pořádně, v jaké roli tam jsem a co ta role vlastně celkově komplexně pro mě znamená, tak si myslím, že běžný člověk, a to vlastně možná nějaká kategorizace, které se nechci dopouštět, ale běžný člověk vlastně nemá tu kapacitu a já sám za sebe bych ji taky do toho nechtěl investovat, nebo možná bych na to ani neměl energeticky. Investovat tolik energie vlastně jenom do tady toho základního nastavení, když v dnešním životě máme velmi přirozeně rolí mnohem víc, než jsme měli kdy v minulosti, myslím si já. Já nejsem v rozporu s tím, co říkáš, potom ale si kladu otázku, já ji teď jako zveřejním, co ty lidi nebo tebe, třeba, ať se adresně, vede k tomu, že seš teda v tolika rolích, když vlastně způsob ospravedlnění pro tebe je, že nemáš kognitivní zdroje. Myslím si, že to je to přirozenost naší doby, protože i já sám sleduju se, jak se vrhám neustále do nových projektů, iniciuju nová spojení, nové spolupráce, projekty, ačkoliv ty staré ještě nebyly dotaženy do konce a některé z nich, co se týká i řízení, řekněme, nejsou ještě v tom ideálním stavu, kde já bych je třeba chtěl vidět. A přesto se děje něco nového. Myslím si, že to je takový klasický boj mezi lidskou přirozeností, která Většinou nebývá velmi soustředěná, striktní, systematická, ale bývá to trochu taková opička, jak se mysl často přirovnává ale Na třeba jsme se bavili o Wim Hofovi, na něm je to velmi dobře vidět, protože jeho mysl vlastně velmi přebíhající z jedné strany na stranu, když zrovna se nic neděje není potřeba nic dokončovat a on sám třeba ani není ten, řekněme, exekutivní výkonnostní typ, který by nastavoval nějaké procesy nebo se staral marketing, to vůbec ne. A stejně tak i ta třeba konkrétně moje mysle někdy napomezí člověka, který chce být systematický a strukturovaný, protože jinak těch cílů nedosáhneme a zároveň mám takový velmi, řekněme, volný aspekt, kdy vlastně moje taková, já tomu říkám někdy pravá přirozenost, nebo to, kdyby mě někdo řekl, hele, udělej, nakresli, nebo Nějak se prostě vyjádřit, tak bych se asi rozběhl do pole, protože ten vlastně pohyb a nějaká volnost a třeba i moc nemyslet, tak je něco, co je pro mě velmi důležité, ale zároveň vím, že bych takhle běhal chvíli a pak by mě to nudilo a chtěl bych vlastně strukturovaně něco vytvářet. Takže i proto si myslím, že dochází k nějaké zase dvojakosti toho, že na jednu stranu chci já třeba osobně tvořit, mám potřebu tvořit neustále nové věci, ačkoliv třeba ty staré ještě nebyly, řekněme, uzavřeny. A následkem toho i třeba se dostám do spousty rolí, a se bavíme jenom o té pracovní sféře, kterou já mám relativně jednotnou, že jako vedoucí projektů nebo lektor, trenér, tak jsem vlastně v principiálně podobných rolích. Pokud bych přišel domů, měl děti, byl bych v jiné roli, když přijdu za rodičem, jsem zase v jiné roli a jsou ty přirozené role, které má většina z nás. A pokud těch pracovních rolí je hodně, těch osobních může být přirozeně taky hodně ve vztahu k různým lidem, tak si myslím, že vlastně jedna z možností je uvolnit se a nechat to plout, kdy ale zase v tom business prostředí to funguje do určité míry, ale zase je potřeba použít i tu velmi kognitivně náročnou činnost a využít tu kapacitu, proto si věci jasně definovat a vlastně udělat tu tvrdou mentální práci. No já to vnímám tak, že jeden ze spojitých prvků úspěšných lidí je právě jejich kompetence v tom dosahovat věci a dokončovat je. A dělají-li to řádně, správně a včas, nebo chceme-li optimálně, tak v tom se projevuje jejich talent a my, nebo mistrovství být úspěšný, protože oni se o to komplexněji nebo jednoznačněji rozhodují, kterým rolím řeknou ne, nebo kterým rolím řeknou ještě ne, nebo kterým rolím řeknou teď rozhodně ano, anebo tuhle nikdy ne. A já v ní mám právě takovou tu harmonii nebo harmonické spojení mě sam, samotného se sebou mi dává možnost vědět, jak na tom kognitivně jsem, abych vůči tomu dokázal říct ten příslušný den, týden nebo měsíc, možná rok nebo životní etapu, kterým rolím řeknu ano, protože pokud jim řeknu ano, tak se v nich vlastně zavazuju nejenom sobě je konat, ale těm všem, kteří na mě v té roli čekají a potřebují ode mě součinnost nebo ode mě něco pro ně, abych udělal. Tak já jim vlastně nemůžu říct, hele včera jsem sice řekl ano, ale dneska sorry zdroje došly, takže dneska běžím do pole. No U nás ve firmě tak vlastně občas bývá, nejenom se mnou, ale i s jinými společníky, kteří mají tuhle potřebu, protože vlastně právě to spojení se svou nějakou přirozeností, bio, psychobiologickou přirozeností člověka, tak si myslím, že dneska ve společnosti je velmi podceňované, mhm. protože my se setkáváme, mluvil jsem nedávno s zástupcem jedné školitelské, řekněme, struktury, kteří školí pro obě dvě naše jaderné elektrárny a vlastně domluvili jsme se předběžně, že i pro ně bychom mohli realizovat některé naše biohackingové běhy. A on vlastně se mě ptal na velmi klíčovou otázku. On se zeptal, a pracoval jste někdy tady s těmito lidmi? Protože i my jako racionální lidé, tak jsme velmi, řekněme, volnomyšlenkářští kreativní, někdy až jako šíleně kreativní proti lidem, kteří třeba staví jaderné elektrárny nebo je udržují. Já už jsem byl v minulosti v kontaktu vlastně s několika řediteli tady těch vlastně energetických společností u nás, které potřebují trochu, jako zase mají jiný mindset, jiný management, než uh, společnosti běžně, které třeba nemají tak vysokou míru technické, nevyžadují tak vysokou míru technické preciznosti. Mm -hmm. Ale pořád třeba stavět jadernou elektrárnu jsme úplně do nějaká trochu diagnoza, která člověka předurčuje k určitým rysům. A my třeba jako biohekři tak vlastně uh, máme kombinaci toho firmního projektového řízení, protože naši společníci uh, jsme čtyři majoritní společníci a dva z nich jsou řekněme, vedoucí komplexu firem, které mají hodnotu dohromady několika stovek milionů korun, takže tam samozřejmě bez systému a striktního managementu by se tak daleko nedokázali dostat. Uh -huh. V každém případě i jako žijící lidé a lidé, kteří žijí tím, co říkají, tak vlastně i cíleně máme potřebu naplňovat tady tu přirozenost tím, že si vemu třeba telefon na některé schůzky si vemu ven, můžu chodit bosy po trávě, můžu volat, stejně tak jako spousta úspěšných obchodníků a některé z nich jsem potkali tady na půdě univerzity, tak vlastně využívají tuhle tu strategii a třeba nebývají v kanceláři, ale naplňují víc zase tu svoji přirozenost tím, že volají z terénu, výjdou si třeba, vědou, tady máme že, kopeček hády, můžu chodit tam, že, autem jsem tam z centra vlastně za pár minut. A pak, co se týká té práce, právě té mentální práce, tak třeba v obchodu, v jiných oblastech se jim může dařit mnohem lépe, díky tomu, že vlastně se napojím na rozdíl od toho technického, čistě technického zaměření, který je trochu utopie pro lidský mozek, protože my tak nejsme stavění, samozřejmě každý jedinec je trochu jiný a někteří lidé mají velký předpoklad k tomu být techničtí, jasní, striktní a někdo má předpoklad k tomu být tak trochu pravohemisférický, volnější, kreativní a určitě je velmi důležité najít vlastně tu svoji rovnováhu, Protože za mě cvičit dechové cvičení, vystavovat se chladu, chodit bosí po trávě, vůbec chodit, nejezdit pořád jenom všude autem nebo výtahem, tak je, já jsem nerad dogmatický, ale myslím si, že nestraně řečeno je to neodiskutovatelně lidská přirozenost, protože takhle jsme fungovali 98 až 99,5 naší lidské existence, co máme čtyři končetiny, dvě oči. a Dorozumímáme se jazykem. A po tady tu extrémně dlouhou dobu, což byly vlastně nejenom desítky tisíc let, ale i stovky tisíc let, tak vlastně tohle bylo jediné, co jsme tady měli. Takže dneska s příchodem technologií, kdy můžeme doopravdy se realizovat v tom systému a ve vyvíjení technologií tak vlastně pořád si myslím, a to je jedno z gro biohackingu, vlastně je důležité se navracet cíleně k té původní podstatě, což může znít poměrně zabarveně nějakým způsobem pro spoustu posluchačů, ale to, co tím myslíme, je vystavit se vlastně, vystavit se nepohodlí, anebo využít ty přirozené faktory, jako třeba naše dýchání, které nás můžou velmi zajímavým a pozitivním způsobem ovlivnit právě v tom pracovním, systematickém, schematickém a strukturovaném životě no když poslouchám to, co říkáš, tak mám dojem, že vlastně nemodifikuješ um, obsah role tím, jak říkáš, jít telefonovat, ven do přírody chodit, po trávě chodit, bos nebo v kanceláři mít ten pomalu se pohybující pás, abych aspoň chodil a neseděl jsem u počítače, tak já nevím, jestli to je biohacking, ale minimálně mi to připadá jako, že vlastně designu prostředí, aby mě podporovalo v tom, že byť by mi mohly dojít kognitivní zdroje, jak říkáš, tak já si udržím nějakou jejich hladinu nebo distribuci v průběhu dne, a utilizaci, abych v té roli byl a se trvala právě dodával to, co ode mě ta druhá strana potřebuje. Takže já spíš vnímám design mm -hmm. prostředí, mm -hmm. možná třeba i úpravu stravy, nebo jejich složek. Taky vnímám. A tohle všechno je biohacking, to, co teďka teď jako my jmenujeme? Určitě, Petře. Tohle je, to je gro toho, a to si, myslím, velmi pěkně vyjádřil, že vlastně my využijeme to zevní prostředí, aby jsme získali podporu pro ten svůj vnitřní svět a výkon, ať už jsou to živiny, které přijímáme, to heknout, jak my říkáme, to prostředí, ať už chodícím pásem, filtrem na vzduch, filtrem na vodu, nebo právě chytrou stravou, tak vlastně ovlivníme to, co se děje v nás a přesně nedochází ke změně té role, dochází jenom k tomu, že tu roli vlastně lépe naplňujeme, protože vlastně ty naše biologické a zákonitě i psychologické zdroje jsou bohatší, a my na jejich základě máme větší možnosti pro to dělat lépe to, co zrovna děláme. Skvěle. A já jsem moc rád, že si teďka tady o tom biohackingu vlastně takhle obšírně povídáme, protože tohle je disciplína, která přirozeně do lidského života patří právě s ohledem na to, v jakém prostředí, v jaké době a v jakém kontextu žijeme. Takže není-li to součástí vzdělávacího systému, tak by to v něm mělo být, protože pokud se to naučím v době, kdy jsem jako disponovaný pro to učit se a vzdělávat se a připravovat se na budoucí třeba tu profesně ekonomickou kariéru, tak to pak někdy horko těžko doháním, protože už mi není zbytí kvůli těm zdravotním komplikacím a tak dál. Protože ty to říkáš, ty popisuješ svůj příběh jako, že vlivem nějakých zdravotních nezhod, se k tomu nepropracoval, protože nebylo zbytí, ale dnes se to pro tebe stalo životním stylem, tak spousta lidí, kteří nemají žádné zdravotní problémy, tohle můžou absorbovat a můžou si vlastně zkvalitnit život, aby nepřišly komplikace, nebo pokud ano, později v menším rozsahu. Mm -hmm, určitě. A to je Petře velmi pěkný příměr i třeba k jazykové výuce, řekněme, o no pedagogice, které jsem se zabýval vlastně v předcházejících etapách protože uh, já když jsem tehdy přemýšlel vlastně nad tím a srovnával to, kolik má člověk času, kapacity a možností uh, praktikovat uh, nebo řekněme provádět akvizici cizího jazyka ještě jako student, tak uh, ty možnosti jsou vlastně téměř neomezené, protože mám čas, většina studentů má nějaké finanční zázeby, aby mohla existovat, ať už ty náklady jsou že, výrazně nižší než potom v rámci uh, rodinného života nebo podnikání. A takový člověk vlastně ty možnosti často přehlíží nebo nevyužívá, nebo nevyužívá dostatečně. A pak e, zjišťuje, že v, o deset let později vlastně by se mu velmi hodila širší jazyková výbava, ale už je v té situaci, kdy je zaneprázněný manažer, vedoucí nějakých celků. Nebo minister třeba. Nebo minister třeba. E, nebo jiné státnické role, které občas potřebují jazyk cizí. A najednou zjišťuje, že ho to nestojí vlastně povídání s kamarádem nebo kamarádkou v restauraci za desítky až stovky korun, ale že to stojí třeba tisíci koruny za hodinu, že to stojí čas, který ale vůbec nemá v tom pracovně rodinném rozvrhu a že pod vlivem stresu tak se mu ty věci nepamatují v žádném případě tak dobře jako člověku, který má de facto jeho hlavní náplní, když jsme velmi teda utopistický a e, nějaký řekněme, konstrukt, ale náplní studentského života a teoreticky za to by mohlo být studovat. Praxi tak samozřejmě není. Ale je tam víc prostoru. A když se člověk opravdu rozhodne, můj příklad třeba jeden z nich, protože jsem se rozhodl, že budu studovat čínštinu, a když vlastně na univerzitě mě k tomu moc nepomohli nebo nepomohli tak, jak já jsem si představil, že to bude. Ale prostě jsem se učil sám a hledal jsem všechny možné metody a kdo hledá, ten najde, takže jsem je našel a díky tomu vlastně jsem se dostal v tom jazyku velmi, velmi vysoko z mého pohledu. A dneska, abych se dostal vlastně k tomu jádru, na které se sptal Petře, nebo na které si upozorňoval, tak určitě si myslím, že začlenění biohackingu, a zase já na tom slově nelpím, jenom ho používám, protože nejjednodušší vlastně zkrátka k tomu komplexu, které chci vyjádřit, protože bych mě říkal wellness, fitness, happiness a kdo ví, kolik ještě dalších zase cizích slov, které často používáme, tak by jsme tady byli možná příliš dlouho. Ale biohackingu, jeho role, tak vidím určitě, že je právě v rámci, jak to popisuješ, toho vzdělávacího systému vlastně nenahraditelná, hlavně dneska. Hlavně u oborů, které očekávají vysokou zátěž, což prakticky jsme všichni, ale jsou určité obory, určitě management, obchod, nebo i medicína, vlastně mezi ně neodiskutovatelně patří. A tam jsme v situaci, kdy dneska, pokud použijeme zdravý rozum a nějakou společenskou a mezilidskou zodpovědnost, tak vlastně nevyhnutelně potřebujeme lidi připravovat už dneska v rámci té profesní kariéry na to, že stresu bude hodně, času bude málo, jak se o sebe budeme starat, jakým způsobem zajistíme nejenom, že máme dobré výsledky v tom daném oboru, ve kterém se realizujeme, mm -hmm. což je založeno samozřejmě na tom, jak psychika a tělo v jakém budou stavu. Ale taky, jak to vůbec celé přežít, protože kdybych chtěl být pesimista, tak začnu vytahovat statistiky syndromu vyhoření. A dneska se to stává, bohužel, ale i u spoustu oborů, nebo u některých vybraných oborů, velmi často už v rámci studia. Než mm -hmm. kvůli u začátku nebo pokračování realizace té profesní kariéry jako takové. Mm -hmm. No a to je právě důvod, proč my jsme původně při konstruování předmětové nebo oborové základny na Essential College sáhli po katedře životního stylu, zdravého životního stylu a tam jsme narazili na to, že bychom vlastně potřebovali definovat až příliš mnoho pojmů, které chceme zahrnout v tom, co vnímáme jako, že má být přirozenou, tedy esenciální součástí vzdělávání právě v době, kterou jsme nazval jako studentský život. Já mám jednoho kamaráda, je to vlastně lektor na univerzitě, zdravíme Marka Čačku, který během studia si založil živnostenské oprávnění, a byl natolik uvědomělý už během studia, že si řekl, hele, všichni mi vrstevníci využívají volnost, která je vlastně přicházející s nástupem na vysokou školu, protože střední škola je takové to od 8 do 2 každý den, pondělí až pátek. Je tam jakýsi systém a řád, a neexistuje den volna nebo přednáška odpoledne či dopoledne. Ten tradiční vzdělávací systém je jako totožný na těch středních školách, ale vysoká poskytuje jiný náhled, takže tam najednou... Je spousta samostudia. Různě jsou dny, kdy třeba není nic, a pak dny, kdy je něco dopoledne a odpoledne. On si řekl: Právě toto já teď využiju. Při velké odpovědnosti založím si životnické oprávnění a jak nejlépe bych mohl využít to, že skloubím dobu, kdy ještě nemusím být produktivně a ekonomicky aktivní, mám nějaké zázemí v rodině a mám hlavně tu nejsilnější nebo nejcennější komunitu čas. A tak to vlastně udělal tak, že dneska je dolarový milionář. Uh -huh, uh -huh. A je šikovný v tom, co dělá a má jasně srovnané věci v životě. A neříkám, že tohle musí být jednoznačně jako inspirativní vzor a jednocující všechny, ale může to být dostatečně podnětné pro ty, kteří tento čas mohou využít. A na čelku, když jsme se právě rozhodli, že biohacking zařadíme jako součást výuky, protože vnímáme, že právě kromě věcí, byť je to obor mezinárodní podnikání tak se člověk připravuje vlastně na podnikatelskou dráhu, takže ne zaměstnaneckou, čili říká, já jsem vzal zodpovědnost za svůj život a abych ho vzal kompetentně, tak potřebuji znát nejenom sebe, ale i prostředí, potřebuji znát historii, potřebuji znát právní systém a spoustu dalších oblastí, abych se dokázal úspěšně etablovat právě v podnikání a taky potřebuji rozumět tomu, jak funguje v náročných situacích, proto biohacking a proto Libor. A já bych tě chtěl, Libor, teď poprosit o něco, co jsme si při připra přípravě neřekli, a to je, jestli bys teď na závěr podcastu mohl uh, uvést nějaké praktické cvičení právě třeba s Dechem, aby si to posluchači a diváci mohli zažít s tebou. Určitě, určitě, Petře. Co se týká, ještě když budu krátce reagovat na to, co jsi říkal, tak vlastně mně se velmi líbilo, že jsi řekl převzít zodpovědnost za sebe. Protože ano, ta podnikatelská kariéra, která vlastně i člověk v zaměstnání, tak může mít ten podnikatelský mindset nebo nastavení myšlení, je to předzetí zodpovědnosti za to, co se děje. A určitě velmi hodnotím vlastně tady to rozhodnutí i tu ideovou linku, která je jednoduše to předzetí zodpovědnosti. A když jsme zodpovědní za to, co děláme, tak bychom zákonitě i logicky měli být zodpovědní za to, v jakém naše myšlení a tělo jsou stavu a vnímat i ten stav vlastně aktuální. Protože třeba před podcastem, my už jsme to párkrát tady dělali, tak už jako jsme nebyli tak nervózní, že? Ale občas, když někdo má mluvit před lidmi, tak vlastně děsivě nervózní. A teďka, jak mám předat své skvělé myšlenky, když se mi klepe hlas, klepou se mi ruce. Uh, třeba i nohy. Třeba i nohy, zapomínám, že jo? víme, jak ten stres funguje. A tímhle tím způsobem vlastně my aktuálně můžeme změnit ten svůj stav a stát se zodpovědní nejenom za sebe, protože ono nejde o to jednotlivce, ale i za to dílo, které tam tvoříme s ostatními, a ne pokud já prezentuju myšlenky deseti dalších lidí a neudělám to dobře kvůli svému stresu, tak vlastně tam už to přesahuje, ten vliv, jenom mě samotného. A my si takhle můžeme velmi pomoct. Přesně. A jedno takové krásné stres, managementové dechové cvičení, tak je už pomenovaný brčkový výdech. Já jsem ho předtím ukázal, jeden výdech, teďka si ho procvičíme společně. Jde o to, že našpulíme ústa, jako když bychom měli v slámku, ano, nebo chtěli dát někomu polipek. A... Ty úplně dneska jedeš ASMR metodou, Libore. <laughs> tak pojď. No a nadechneme se velmi jemně, nenásilně. Udáme krátkou pauzu v dechu, což nás zase dál uklidní a pak těmi našpulenými rty. Dlouze tále vydechujeme klidně dvakrát, třikrát i čtyřikrát déle, než jsme nadechovali. Pak uděláme zase krátkou pauzičku a opět se jemně nadechujeme do takových 70% maxima a pak na špulený mír ty. Jakoby jste rozdmíchávali ohníček, ne moc silně. Ale zároveň dost důrazně, aby to mělo ten vliv. Pak opět po výdechu udělám krátkou pauzu, jemně se nadechnu a takhle už za 3-4 dechy tak se vsadím, že poznáte účinky. Velmi citelné je to, když předtím třeba to děláme často na workshopech, přednáškách, firemních ukázkách, předtím hyperventilujete, kdy vlastně to dýchání je rychlejší. A plitčí. Ano, kdy vlastně se organismus nějakým způsobem vybudí, trochu vystresuje, což může být taky skvělá aktivační technika. A pokud poté přijdete tady do toho brčkového výdechu, tak vlastně zjistíte, že okamžitě váš organismus a následkem i toho ta mentální stránka reaguje úplně jinak. Takže ve chvíli, kdy já se rozdýchávám tím dynamickým způsobem, což je také naše velmi oblíbená dechová technika, akorát aktivační, kdy se můžu rozdýchat i před náročným jednáním, určitě doporučuju. Pracoval jsem se spoustou manažerů i na mezinárodní úrovni, v jejich rukách byly opravdu, řekněme, osudy tisíců lidí a jejich třeba dvouleté dvou příjmy v rámci některých obchodních dohod. A tam je velmi klíčové, aby ten člověk, který za to zodpovídá, se dokázal správně psychobiologicky připravit, aby to nebyla náhoda. Ten úspěch, jak říkají z mých učitelů, úspěch není dílem náhody, úspěch je dílem systému a toho, že vím, co mám dělat a tímto způsobem časově i fyzicky nenáročně vlastně se kdokoliv, ať už je to student prvního ročníku, který nastupuje do Essential College a chce udělat přijímací řízení, chce se tam nějakým způsobem být nejlepší verzí sebe sama, jak my často v biohackingu říkáme, a nebo právě ten zmiňovaný manažer na mezinárodní úrovni s velkou zodpovědností za to, co se tady v tom éteru bude dít, tak se každý z nich, a my všichni s nimi, může velmi jednoduše pomocí těch metod, ať už aktivovat, nebo naopak uklidnit. Mm -hmm. Libore, děkujeme moc za velmi hodnotné, podnětné a inspirující sdílení. A než se rozloučíme, tak já mám vlastně dvě věci na tebe. První je, kde tě vlastně diváci a posluchači najdou kromě účasti a spolupráce se Angel College? Že mě i moje kolegy tak najdete nejjednodušeji na našem firmním webu, naše společnost Code of Life tak má stejnojmený web, psáno anglicky, codeoflife.cz, protože primárně teď aktuálně fungujeme pro českou a slovenskou scénu. Máme platformu, kde přibývá biohackingový článek jednou za den a vydáváme podcasty. Spolupracujeme s úspěšným českým podcastem Brain VR, kde mají vlastně naši kolegové hodně hluboké vhledy do fungování mozku i biochemie v těle. Vydáváme díly, i které jsou zaměřené řekněme, na praxi a využití právě různých dechových technik a převádíme tu biochemii do toho praktického aktualizovaného života. A co se týká dalších zdrojů, kromě našeho webu, tak určitě na portálu lepšíimmunita.cz, lomeno ebook, book psáno zase anglicky, tak můžete si stáhnout zdarma asi 84-stránkový e-book o lepší imunitě a to, jak se prakticky o sebe starat, Nejenom o svoji imunitu. A můžu doporučit klidně jako hodnotný zdroj informací i náš online kurz, který už je placený, kde vlastně poskytujeme systematický návod a strukturu, jakým způsobem se o sebe prakticky starat. A je to něco, co jsme věnovali i do soutěže, teďka probíhající pro Essential College, kdy věříme, že pro lidi, kteří se o sebe chtějí starat, tak může být aspoň část tady toho návodu velká hodnota vlastně do toho žitého života každý den. Mm -hmm. Libore, děkujeme moc za tu jednu z těch dvou splněných e, e, misí, které teďka mama ta druhá je, e, takový ten typický závěr pro naše podcasty. Takže kdyby si posluchači a diváci měli a mohli odnést jednu jedinou věc z tvého dnešního příběhu a sdílení, co bys jim vzkázal? Já bych vzkázal takovou zahrnující myšlenku, přemýšlet... Vše zahrnující. Vše zahrnující a zahrnující myšlenku, přemýšlet nad věcmi, dělat věci chytře a ptát se proč, snažit se jít úplně do podstaty, stejně jako třeba jsme šli my, když jsme zakládali naši společnost a ptali jsme se, co vlastně pro lidi nejúžitečnější a i naši společníci, kteří, jak jsem říkal, vlastní značné majetky a firmy zaměřené i tím velmi komerčním směrem, tak naše společnost, ačkoliv jsme také firma, která si na sebe viděla a angažujeme se v komerčním sektoru i velmi intenzivně, tak jsme se ptali, jakým způsobem vlastně pomůžeme společnosti nejvíc, a došli jsme právě až na tu samotnou biologickou stránku. Takže řešíme tu, i s ohledem na naše osobní příběhy, a já bych určitě chtěl vzkázat: pokud jste si odnesli brčkový dech nebo aktivační dýchání, tak je můžete ve správných chvílích cvičit, a určitě mrkněte na naše další zdroje, kde ty praktické techniky, které já mám osobně nejradši, tak najdete v hojném množství, jak se říká, kdo hledá, najde a přeji vám, aby vám biohackingové nástroje co nejlíp posloužily na vaší misi, ať už je jakákoliv. Libore, děkujeme moc za dnešní velmi hodnotný podcast. Já bych krátce přidal v podstatě jenom jednoduché poselství, které doplní. Jestli tohle chcete skutečně zažít, tak přijďte k nám na Essential College, essentialcollege.cz a věříme, že pokud vám to dá smysl komplexně obohatit svůj život o znalosti, dovednosti, zkušenosti a moudrost lidí, kteří jsou úspěšní ve svých oborech a můžou a rozhodli se vlastně svého produktivního času vzdát ve prospěch toho, že to, co se naučili, to, kým jsou a to, co umí, předávají ostatním, tak přijďte. A my vám rádi budeme tou inspirací i podnětným sdílením podmáhat a podporovat vás v tom, abyste byli úspěšnější právě v dosahování toho, co chcete. Děkujeme moc za pozornost a z Univerzity aplikovaného managementu a Essential Kolíce s vámi Luči Petr Pacher a Libor Matoš. Děkujeme.